Jo, jestli se ptáte, proč mám tady furt ruma, nebyl jsem ho schopný uklidit za tu dobu, co byl drunk stream, jo? Takže jestli najdete, kdy byl drunk stream, tak pochopíte, jak dlouho tady mám ruma vedle stolu. A neotevřel jsem ho, takže nejsem alkoholik. A Živana krásně odpudila modrý tým. Draven zkouší ultimu nakonec, kafe jsem si byl, jsem č... Živana, tak mě to rozhodilo, že jsem si byl kafe. To hlavně nedávejte klip, ty vole. Nebuďte hezlové a nedávejte klip.